Milí diváci, vítejte v dalším vydání pořadu v Šekárně. Dnešním hostem je politik a aktivista v oblasti lidských práv Jan Ruml. Dobrý den. Dobrý den. Vaše tvář je spojena s revolucí, tou sametovou, jak se říká. Ano. To už je hodně dávno, aspoň jednu generaci, ale zkusme zavzpomínat, jak to bylo. No, já se musím vrátit k podpisu charty, protože vlastně to byla událost, která změnila můj život. A ten podpis samotný, vlastně jenom takové podepsání, že souhlasím s nějakým textem, pro mě hodně znamenal. Já jsem se najednou začal cítit daleko svobodnější a hlavně jsme začali spolu mluvit. Bez ohledu na své provenience jsme spolu začali mluvit bývalí komunisté, liberálové, křesťané, underground, prostě všechno dohromady. A tenhle dialog si myslím, že byl strašně důležitý. A on vlastně způsobil, že do Československa se vrátil čas a tím také dějiny. A já jsem to byl účasten všeho a vůbec jsme tehdy jaksi nepřemýšleli o tom vyvrcholení té sametové revoluci, protože já si pamatuju, že to bylo důležité bez ohledu na jakýkoliv výsledek, že to bylo důležité pro nás, pro všechny, z principu, že to bylo důležité pro věc samu. A kdyby pak nedošlo k těm událostem o 12-13 let později, tak i tak to mělo smysl. Tak takhle jsem se na to díval, když jsme vstupovali do těch revolučních dní. A já tam vstupoval jako novinář původně vlastně. A to po tátovi? Po tátovi. No, já jsem dělal, spolu zakládal Lidové noviny, pak ano, jsem založil časopis Sport, takový bezvadný název pro politický časopis. A ten byl velmi ostrý, to jsme dělali s Ivanem Romperem a s Jardou Spurným. No a pak jsem vlastně spolu založil časopis Respekt, jehož jsem byl první šéfredaktor, ale to všechno bylo až po revoluci. No, do té revoluce jsme vstupovali s obrovskými najednou prostě očekáváními, že... A nebylo to taky tak trochu překvapení? A bylo to trochu překvapení. Já si právě myslím, když říkáte, že to, tu chartu jste podepsal bez toho, jak to dopadne, nevěděl jste. Bylo to dost překvapení. A zvláště průběh té revoluce, že, které se říkalo sametová, z dobrých důvodů. Že, a celé ty události okolo, já jsem se vlastně moc nezúčastnil v tom občanském fóru těch diskuzí. Já jsem teda byl první člověk, který s Bartoškou, s tím Hercem a s Martinem Mejstříkem, asi s Kocábem, byli u Adamce. Tehdy tam měli jít Havel a toho tam nepustili. A Havel mě takhle zatáhl do takového křoví před úřadem vlády a říkal, hele, jdi tam, to prostě ta situace není dobrá. Já jsou zvěsti o tom, že se zhromažďují vojska na okraji Prahy a prostě mi potřebuje nějaké ubezpečení, že prostě nezasáhne armáda a vůbec bezpečnostní složky. Tak jsem tam šel, Adamec nás vyslek, samozřejmě hned šel někam telefonat, říkal, že to není pravda, vydal o tom tiskovou zprávu, takže to mělo svůj význam, ale já jsem tehdy chodil s nějakou dívkou a tehdy se dozvěděl, že jsem u Adamce, jak mi dala takovou facku, protože měla pocit, že vlastně zrazuju. A já jsem teda, a to já jsem ještě byl vybrán jako takový jako docela radikální člověk, abych to hlídal všechno, když tam Havel nemůže, tak abych tam šel já, že jo, tak Havel mě přemluvil, já jsem tam šel, bylo to asi dobře, ale i s tou dívkou jsme se pak usmířili. A já jsem pak už do těch jednání občanského fora vůbec nezasahoval. Já jsem dělal v nezávislém tiskovém středisku, nejdřív v galerii Řečických a pak i v Bolzánově ulici, kde jsme vydávali takový informační servis. Pro lidi tam stály fronty auta, rozvážely to po celé České republice. No a takhle jsem pořád si myslel, že a když jsme pak spolu založili časopis Respekt, tak jsem si říkal, no a to je moje parketa. No a to jaksi... A najednou politika. Že? A to bylo v roce 90? To bylo v 90. roce a to všechno vyplynulo z toho, že my jsme se tehdy scházeli za prvé v Goraznově ulici v té rybárně, kam chodil Havel. A potom i po bytech jsme byli u Křižana Žantovského, začal to Honzi Urbana. A tam jsme mluvili o té situaci. A tam byli politici, novináři, kooptovaní poslanci, ministři a tak dále. A tam jsme o tom mluvili a nějak jsme si říkali, že vlastně ta situace je nejhorší na ministerstvu vnitra.
A já jsem dost kritizoval ministra Sachra, no a Havel si mě jednou zavolal na hrad a říkal, no já to vím, že ty ho kritizuješ, ale my tam potřebujeme prostě svýho člověka. Tak prostě tam jde dělat náměstka pro státní bezpečnost. Tak jsem tam nastoupil, teď to byla hrozná doba, jo, prostě tam v kancelářích měli pistole všude, tam byly kulometní hnízda namířený na to náměstí, tam to obrovské, na Letenskou pláň. Ano. No a teď ty estebáci byli sice doma, jako byli mimo službu, ale pořád byli jako příslušníci toho stavu a fungovali nějak prostě. No mým úkolem bylo je propustit, což se mi z části podařilo, jsme propustili si 8 000 příslušníků STB zaměřených na vnitřního nepřítele. Jenom tak mimochodem, kolik jich bylo dohromady? No, to právě se úplně neví, že na tom vnitřním nepříteli bylo asi 8 000. A pak byli na vnějším nepříteli, tam pak už procházeli nějakými prověrkami občanských komisí a pak vznikl lustrační zákon kvůli policii, ten malý lustrák takzvaný. A tam na té vnější jako nepříteli bylo hodně, tam jich mohlo být, já nevím, třeba 20-30 000 a pak byli ještě příslušníci, kteří byli v pasové službě, to je dneska cizinecká policie a tam se to blbě jako rozpoznávalo, kdo co proved, neproved, protože to byli vlastně úředníci, že jo, ale byli zařazeni pod složku státní bezpečnosti. Ale často se to dělo, no, i tam, pokud... Ale dělo se tam, protože oni rozhodovali o tom, kam člověk pojede, tak, nepojede, tak, kdo sem přijíždí, kontroly poštu a takovýhle věci. No, to já si pamatuju jednu. Na Gorkýho náměstí, on se teď jmenuje Senovážné. A tam byla nějaká úřadovna státní bezpečnosti a uvnitř té místnosti byl takzvaný napařovací stůl OZER. A tam oni veškerou poštu, která jsem přišel ze zahraničí, dali na ten napařovací stůl, ona se otevřela. A oni si to přečetli a něco poslali, něco neposlali, vyhodili nebo dali ještě jako skladu. Teď tam bylo spousta pornografie a to, co sem lidi prostě posílali. No, zvenku lidi posílali a tak. A já jsem říkal, co to tady děláte, pro Boha? A on říkal, no napařujem, pane ministře. Nebo já jsem byl ještě tehdy náměstek. To se skutečně ještě po revoluci dělo. Ano, ano. Tak jsem je okamžitě všechny propustil, ten stůl OZERO jsem pak vystavoval vestibulu ministerstva vnitra. A dneska je v nějakém depozitáři zřejmě. To byla strašně legrační věc a takových věcí bylo spousta. Že? No a my jsme se tam museli dělat nějaké... Teď já jsem nevěděl, jako, co mám dělat, jsem byl úplně sám, že? Tak jsem začal mluvit se svými přáteli. Z Charty 77, s jinými, ze školy prostě, se všemi. Tak jsem tam nabral asi 100 lidí, že? Kteří tam ze začátku se mnou vlastně dělali tu práci a teď ono nešlo jenom to zrušit všechno, ale taky se to muselo stavět. Do toho pak přišel ještě rozpad státu, jak se to stavilo znovu a všechno. Protože my jsme vstřebali ty federální složky českého původu a Slováci zase ty slovenského původu. Tak jsme všechno dělali na dvakrát. No, jak si ti přátelé, kteří tam se mnou přišli a kteří tam někteří vydrželi až do dneška, to byl Jan Kozlík třeba, byl ředitel federální policie, že to byl Radek Procházka, který pak byl vlastně šéfem vojenského rozvědky nějaké, že a spousta lidí tam chodil, František Stárek tam byl a Zdeněk Vocloň, to je syn vlastně Vocloně, který jako jeden z mála protestovali ve federálním shromáždění proti okupaci v roce 68. No a takovýhle kamarády jsem tam měl a prostě tak jsme se snažili dělat, co jsme mohli. No ono, kde se ty lidi měli vzít, kteří mají zkušenosti z té bezpečnostní oblasti a přitom jsou zapřísáhlými stoupenci demokracie, kde takový lidé měli být, to museli přijít z Marsu, že, aby jsme to nějak... To, a nebo se to naučili všichni. Já si myslím, to pro nás tehdy Američané, a Angličané, Francouzi pořádali takové semináře tam, nebo jezdili sem. Takže se to všichni nějak jako postupně naučili. No a tak ta doba byla takováhle, ale začalo to tím podpisem charty, protože to mi dalo obrovskou jako motivaci.
tomu, že lidé spolu mohou mluvit a že spolu také vedli prostě ten dialog, velmi komplikovaný, ale byl to dialog lidí, kterým o něco šlo. Jene, ale vy jste přece jenom byl taková osobnost, která vyčnívala. I v tom politickém spektru. Vždycky někde jste na někoho narazil. Bylo to i v té době třeba, kdy byl předsedou vlády Václav Klaus. Odešel jste, pokud si vzpomínám, z toho politického seskupení. Co vám dávalo takovou nějakou energii a sílu k tomu, abyste se vždycky postavil? Nebyl jste spokojen s tím, jak se to děje? No, to určitě ne. To byl jeden z motivů, že? Ale já přemýšlím, kde se to ve mně jakoby vzalo, jo, tohleto. Já si myslím, že člověk má, pokud může, dělat věci správný. A že se to určitě jakoby úročí, tato snaha o to dělat věci správný. No, a já jsem se snažil podle svého nejlepšího vědomí a svědomí dělat prostě věci správný. Proto jsem nemohl zůstat v té politické straně, kde byl předsedou vlády Václav Klaus, a pokoušel jsem se založit jinou stranu, která pak také ji ovládli prostě takový pochybní lidé. To je u nás v politice takový běžný jev, že vždycky se k té moci přimknou lidé, kteří používají jako výtah a pro sebe samé. No, tak takhle já jsem procházel tou politikou, nakonec jsem si uvědomil, že vlastně, že jsem hlavně člověk, který se snaží úplně v nejhlubším základu své existence, jak si hledat pravdu a spravedlnost. A nejmít vlastně, to nemůže nikdo, že? Já si pamatuju, že katolický kněz, který pohřbíval Jiřího Němce, říkal: Jiří, tak už si na pravdě boží. A to je nádherný rčení, že jo, prostě je na pravdě boží a ta pravda je jenom u Boha. A my ji můžeme hledat. A mnohdy velmi komplikovaně a složitě. A občas se nám to daří, občas ne. A ta spravedlnost s tím souvisí samozřejmě, protože člověk má se blížit i k té spravedlnosti nějakým způsobem. Že? A tak jsem začal, tohleto prostě mi probíhalo pořád v hlavě a pořád jsem si říkal, jaký je ten motiv toho mýho života. No a pak jsem ale přišel na to, že na tom ani tolik nezáleží, jaký motiv mýho života, že je důležité prostě, co člověk konkrétně dělá, jak může pomoci jiným a jakým způsobem prostě vůbec se má vztahovat k tomu okolí, aby byl odpovědný sám za sebe i za ty druhé lidi a nakonec za celý svět. My jsme předtím, než jsme začali natáčet, hovořili o vaší konverzi a vy jste řekl, že nemáte to slovo rád. Já jsem to ale vyčetl v nějakých novinách, to mohlo být už tak 20 let. No, jsem to tak říkal. Když jste o tom mluvil, možná, že tady bychom mohli se zastavit chvíli, protože to taky pro člověka hodně znamená, když se někde do něčeho posadí. A vy jste hovořil o té napravdě boží, o té pravdě boží. No, já si pamatuju, že v chartě 77 byla spousta farářů, kteří neměli státní souhlas se svým působením. Já jsem se znal s mnoha z nich, jak s evangelickými, tak i s katolickými. S evangelickými. Miloš Reichert. S Milošem Reichertem jsme si hodně povídali o víře. Václav Malý, ten byl zase. Ten byl katolík zase, že? No. Ale tam bylo spousta lidí, tam byl i Kocáb, Alfred a myslím, že Milan Balabán, také to byl také evangelík. S tím jsem byl zavřený jednou, prostě asi dvakrát 24 hodin nebo 48 hodin. Hejdánek taky. Láďa Hejdánek, ano, kterým jsem chodíval na ty filozofické semináře, k němu domů, že jo. A pak jsem taky chodil na semináře k Machovcovi, který byl ateista a napsal o tom docela působivou knížku Ježíš pro ateisty. A to bylo strašně zajímavé, že v tom prostředí takhle, že nezáleží na tom, kdo je jakýho původu, ale na tom, jako jak se dokáže k něčemu postavit. A my jsme s Václavem Malým jsme přespávali v bytech u Petrušky Šustrový a možná i Věčný.
Udany Němcovi. Udany Němcovi. A tam jsme si po nocích vyprávěli prostě o víře. No a to já už jsem jako nějaký základ svůj jak si měl. Jen tak mimochodem, váš táta byl spíš doleva? Můj táta byl doleva ze začátku a on byl ateista. Hmm. A matka taky. A to bylo zajímavé. To byla jedna z událostí, které mě velmi zasáhly, když mi zemřeli rodiče. A když mi zemřela matka, tak jsem viděl, že byla ateistka. Tak jsem šel za arciopatem Soskřonkem, myslím, mm-hmm. Sostronkem. Sestře. On je arcipřevor, myslím, nebo převor, já nevím, toho kláštera benediktského v Dejvicích. A teď jsem mu to říkal, jaká ta máma byla. A že teda byla ateistka. A on chtěl vědět, jak žila. Tak jsem mu to všechno prostě povídal, asi hodinu. Prostě já mu říká, běž domů, ta šla rovnýma nohama do nebe. No, to mě tak neuvěřitelně povzbudilo, že to takhle jakoby ten Bůh cítí a vidí, jo, a činí tak, jo, že jsem pak byl daleko klidnější. No a já jsem pak, že, já jsem se oženil potom a tam jsem přijal křest při té svatbě. Moje žena byla nevěřící, teď už je taky křesťanka a nechali jsme pokřít dítě. A vlastně jsme i církevní sňaty. Takže to byla velká událost jako v mém životě, kdy já jsem se spojil takhle s Ježíšem Kristem. A teď jsem nedávno zrovna, no na květnou neděli jsem četl takovém malém kostelíku na vesnici. Byla květná neděle a tam jsem četl ty pašie a ještě jsem ministroval, protože moje děti tam nejezdějí teď, protože jeden maturuje a druhý někde na vejšce v Plzni. A tak jsem tam byl jakoby sám z těch lidí, kteří byli schopni to takhle posloužit panu faráři. No a tak jsem to prožíval velmi intenzivně, teď tu květnou neděli. Zastavíme se u slova proměny. To jsem taky nějak si nadepsal u toho vašeho rozhovoru, nebo rozhovoru s vámi. To jest, jak se to všechno přelívalo. Rok 1989 se stále více vzdaluje a nastupují další generace. Kdybyste to měl tak zhodnotit, co vám nejvíc dal a jak si stojíte dneska v tom pohledu na svět? Máte tendenci spíš se vzdalovat od toho světa, který nazýváme veřejné mínění, veřejnost? No, nemám tendenci se odklánět. Jak si definuji jako člověka veřejného, nebo prostě já přednáším lidem na školách a prostě jezdím na ten jeden svět na školách. Jasně. S Člověkem v tísni a pořád někde přednáším o něčem a prostě lidi se ptají. Je to velmi živý. A já, tak samozřejmě už nejsme v roce 89 a pozdějších letech a ten svět je daleko komplikovanější, že jo, a složitější. Nicméně to asi není tak strašně důležité. Důležité je, jak to každý člověk vnímá, zdali si dokáže klást ty správné otázky a hledat na ně ty odpovědi. Jaké jsou ty správné otázky? No, já vás nechci zkoušet jako ve škole. To ne, no, ale možná, že by to mohlo. Správné otázky jsou, co já v tomhletom světě vlastně můžu dělat. Že? A být odpovědný. Být odpovědný za svoji svobodu. Za svobodu člověk musí být odpovědný. Protože to říkala Božena Komárková, taková evangelická teoložka, vy určitě znáte, že z Brna. Ano. Ona říkala, tajemství svobody spočívá v ochotě k oběti. A tohleto já jsem si prostě, to se mi vyrylo do srdce i do mozku prostě neuvěřitelným způsobem. A dneska nikdo po lidech nechce, aby pokládali život a prostě, nebo to, aby nebyl hostej. To, že jste byl ministrem vnitra, to byla oběť? To nebyla oběť. To nebyla oběť. Oběti si člověk nese sám v sobě. Jako to jsou vztahové věci, ale taky vnitřní, intimní věci. Různé bolesti a strasti. To je ten kříž, který neseme prostě všichni až do konce života. Ještě další věc. Vy jste aktivista v oblasti lidských práv.
Zdá se, že nám nic nechybí, lidských práv máme dostatek a jsou zajištěna. Vnímáte to tak? Je třeba dneska na něco poukazovat i v té naší společnosti? Tak já si myslím, že ano, že ta lidská práva, což vlastně je právo na život a na svobodu a právo na lidskou důstojnost, že těchto práv, víte, my k těm musíme vždycky postavit ty opozity k těmto, k právům patří povinnost, že? Ke svobodě odpovědnost a k politice já si myslím, že patří morálka. Ne jako opozitum, ale jako výchozí věc, která vlastně tu politiku celou by měla z ní ta politika vycházet. A to si myslím, že se tady neděje. A neříkám to jaká tragédie, že? Protože se to zase může vracet zpátky všechny ty věci a já doufám, že se to vrátí. Ale na to člověk nemůže zapomenout, jaksi, že ta morálka prostě patří k té politice. Ale jak je to možné předávat? Já si pamatuju na jedno sezení Rady vlády pro lidská práva na úřadu vlády, kde jeden zaměstnanec, právník ministerstva vnitra shodou okolností říká, mně morálka to nic neříká, mě zajímá zákon. A to si myslím, tady vnímám trošičku jakoby napětí, že morálka prostě to není jenom psaný zákon, prostě neplive se na zem, to se nedává do zákona, to je prostě slušnost. Ano. Určitě v tom hraje velkou roli lidská, obyčejná lidská slušnost. Tak o právu se říká, že to je minimum morálky. Že? A ta morálka má širší daleko funkci, než jenom ty paragrafy jednotlivé. A jsou nepsaná pravidla, které se člověk by měl řídit, aby se tady lidi navzájem prostě nepotrkali, že? Bo to jsou protokoly. No ale já právě s tím, já nevím, jak to vnímáte vy, ale já si myslím, že v tom je někde ten problém, že spíš jako se zneužívá, kam až do krajnosti mohu v tom svém právu jít a je to třeba na úkor něčeho a to jsou třeba i ta lidská práva. To určitě ano, ale to si myslím, že se dostáváme někam už jakoby do velké teorie, že člověk má žít ten život, jak je a snažit se nějak ho pochopit a ty lidi pochopit a z tohoto hlediska já si myslím, že na tom nejsme tak úplně špatní, že ta naděje tady pořád je a lidé mají i sklony se na sebe usmívat, když na to přijde, kromě na fotbale třeba, ale je to zajímavý strašně. Je to strašně zajímavý a člověk má prostě jít tím životem tak, aby si nic moc jako neulehčoval a má ho žít složitě. Já si myslím, že to je vlastní poznání, že život se má žít složitě. Mám poslední dvě otázky. Ta jedna je, na politiku jste nezanevřel. Já jsem nezanevřel, naopak já tady prozradím něco, co jsem ještě veřejně neřekl. Já chci ještě kandidovat za rok a půl do Senátu a neřeknu kde, protože by to bude určitě vysílat hned. Takže to bych nechal si jako překvapení pro ty lidi. Takže jsem na ní nezanevřel. A mám pocit, že pro ty věci veřejné člověk může dělat, i když není v politice, jako hodně moc. Už jenom to, že prostě si takhle hezky povídáme tak a někdo si to vyslechne, tak i to je věc, která stojí... K tomu patří. K tomu patří. Ta poslední otázka tu kladu každému, kdo přijde do našeho pořadu v čekárně, a to je, na co čekáte teď intenzivně? Jestli vůbec na něco čekáte? No, já na nic nečekám. Mm-hmm. Já si myslím, že člověk... Víte, tady ten národ... žil v těch prvních letech po revoluci z obrovských očekávání. Mm-hmm. A kterých se mu ne vždycky vyplnili. A já si myslím, že člověk z takových očekávání nemá žít. Jako, že si myslí, že tady prostě najednou mávnutím kouzelného proutku. Že to je prostě nesmysl. Že člověk nemá v životě nic očekávat, ale má vlastně dělat to, aby na to, na co myslíme,
a jak se chováme, aby to mělo prostě nějaký smysl, aby jsme jen tak s bůdarma prostě tady neživořili. Neživořili duchovně třeba, ano. Tak, ano. Jene, já vám děkuji, že jste přišel do čekárny. Děkuji moc. Přeji vám, aby se vám splnilo i to, co nečekáte, ale to, co jenom připravujete, teď myslím třeba na to kandidování do Senátu. No a vám, vážení diváci, děkujeme za pozornost a těšíme se na setkání u dalšího dílu.